A dneska je krásně teplo. Sluníčko svítí a odráží se od tichý klidný hladin jezera brzo ráno, takže je tak teplo, že i sedmi krásky vystrčily svoje hlavičky. To je krása, tak já všem vílám, který mají rádi takový tichý, zasněný ráno, když se sednete ke břehu u jezera nebo u potůčku a koukáte do té vody, jak se valí a jak v ní září to slunce, jo. I když je ani ne polovina ledna, je asi 12. 13. ledna, jo. A hřeje vás to na tváři a máte jako to jako hesla pikáři, zase se vám vrátí celá ta něžnost a jaksi nedotčenost toho novýho očištěního rána a tušení, že někdy přijde jaro, že jo? Tak, když potom takhle člověk povidí ty sedmi krásky, jo? No tak, tak se mu zdá, že by všechno mohlo být jako dřív, když byl zamilovaný a plný nadějem a vlastně to tak pořád je, když přestaneme věřit v to hloupý pojetí času, kdy nám pořád říká, že se to řítí někam a že to někdy skončí, že jo, a tak dále. Nýbrž, když přijmeme to, tu starou moudrost, jo, že ten čas se pořád vrací v kruzích, jo, a že v každý té sedmi krásce, která vystrčí svou něžnou hlavičku z té teple prozářené trávy, to v každý z sedmi krásce jsou všechny ty sedmi krásky, co kdy tady na tom poloostrově, že jo, třeba vystrčí ty hlavičky a jsou tam. A v naší duši a v našem těle to může probudit takovou něhu a takovou radost a takovou touhu znovu úplný nevinnosti, mládí a dětství jít vílou ruku za ruku do toho jara a věřit, že celý ten svět a život náš má hluboký smysl, voňavej, který samozřejmě se nesmí a neměl by se rozkecávat do nějakých strašných diskuzí, takže víli, který to cítíte, vězte, že jest taková krásná ranní pohoda neustále znova a znova pro vás otevřená.